mám dělat, když nemám dostatek peněz na nákup bio a fit věcí? Dá se zhubnout i z běžně dostupných potravin, který se ženu v každý večerce nebo v každém supermarketu? Mm-hmm. Určitě ano. Bio ani fit věci nemusíte kupovat, většinou je to marketingový název. Co se týče, můžete, ale nemusíte to kupovat. Co se týče priorit, tak zase často choďte spíše okolo toho obchodu než těch prostředních regálů, což budou právě ty čerstvé potraviny, jako zelenina, maso, ryby a tak dále. A snažíte se zase hodně vlákniny, zelenina, ovoce, celozrné produkty a tak dále. A potom k tomu hodně těch bílkovin, to už jsme si v jednom videu řekli, nebo si napište na Google zdroje bohaté na bílkoviny nebo potraviny bohaté na bílkoviny. Tyto potraviny prostě kupovat. Není nutné, aby na tom bylo napsáno bio, není nutné, aby na mase bylo napsáno fit, a přesto je super pro fitness. Takže určitě nepřiplácejte zbytečně za etikety, ale dívejte se na to složení. To znamená, když si otočíte tu potravinu nebo se podíváte na kalorické tabulky, vidím, kolik to má bílkovin, kolik vlákniny a kolik kalorií. Chci, aby to mělo v vozovkách co nejvíc bílkovin, co nejvíc vlákniny a přiměřeně nebo co nejméně kalorií. Zase jenom proto, ať si to můžete sníst více a nenazbíráte tolik té energie, ale tolik těch živin, co chcete, ať máte pořád. Ale určitě je fajn vyměnit běžné špagety za celozrné. Yes, přesně. Všechno, cokoliv jde za celozrný. Přesně, i třeba mouka, což vlastně Míša říkala před natáčením, že vemte si bílá mouka, v podstatě má ty sacharidy, ale nemá tam tu vlákninu. Celozrná mouka má více té vlákniny, těch obalových zrn, to má více minerálu, vitaminu a zase ta vláknina nasaje vodu, nabude a cítíte se splnější. Proto i více vody s tím, ať se necítíte nafouklí. A vždy volit celozrné a ne vícezrné, protože vícezrné jsou nakombinované a nikdy nevíte poměry. Vždycky celozrný. Dobrý tip. A samozřejmě taky to, že pečivo je tmavé, tak nemusí být zdravé. Já teda nevím, od kdy vůbec tmavá barva má znamenat zdraví a světla nezdraví, ale prostě to, že to někdo obarví, vám nedává nic navíc, kromě nějakých barviv navíc. Vždy se zeptat nebo číst. Yes. Přesně tak. Informovat se. Be effective.